prosím hezky dopředu, opravdu dopředu, úplně za publiku. Nádhera. Nádhera. A kdy nám to bubení je, co nám bude? Takže, to bylo krásný. Bubeníka, ode, solo. Bubeníka, oni solo byl. Mě teďka napadlo, že bych dal jako, třeba jako takový kontest, že byste třeba teďka bych pozval na podium zase holky, které už jsou třeba starší. Kluky, vole. Tak pojďte, vole, kdo já to mám? Holky, jo, půjdeš? Tak pojďte. Starší holky. Starší holky než tohle. Takže ne, no. Já vím, ty děti, ty jsou prostě chlapy, jako? Tak jo, pojď. Já potřebuji odvážný chlapy, kteří budou tančit na pódium teďka. Dáme si to, ty vole, jako... Prostě, já bych rád zažíval věci v životě, které jsem ještě nezažil. A teďka nás s náma na pódiu budou činit chlapy. Jenom ti odvážní chlapy, pojď taky, ne? No jasně, ty vole. A chci tady vidět nějaký rajon, nějaký bordel. A tak ty vole sami odvážní chlapy. Tak jak to uvidíte, vy se... Bubeníka jsem říkal, jmenuje se Zbyněk Ráb, je nejblbší. Bubeník Zbyněk Ráb, přátelé, zatleskněte mu. Jo. Přátelé. Takže teďka budeme hrát písničku Jediná, to jsem teda jako vybral úplně speciálně pro kluky, protože to je docela těžké na pohyb. Takže jsem dost vědavý. A další písničku už budeme zase... Dobře. A doufám, že se potom na další písničku budu odvážně starší holky. Tak pojďme rád, jo. Takže Jediná a nejlepší kusy tady, ty jo. Yeah.
Děkujeme. Člověk si má z koncertu odnášet zážitek. Já myslím, že kluci si to odnesli. Děkujeme moc, chlapi. Děkujeme moc. Vemte si Emila. A teďka poslední výzva, přátelé. My nikam nejdeme. Ne, vidíte, vidíte, protože teďka je čas, přátelé, pro... Kluci, ale nemám za tolik času, já vím, že vám se tady zalíbilo jako na tom pódiu, to je jasný? Emil, vám chce něco říct, je to tady super a děkujeme, jdeme, čau! Děkujeme, díky. Dobře. Ale, dobrý, takže máme poslední výzvu, potřebuji tady na pódium holky, pojďte. No pojď.